it's hard for me to follow those strong speeches. The other speakers have spoken about racism in the United States, racism in the Czech Republic. I'm not sure. I thought for a while, what will be left for me? But you called on a philosopher to come and speak, so I'll talk to you about the world. Dlouho jsem váhal, o čem budu mluvit, zvláště když přicházím po takových silných projevech. Se mluvilo o rasismu ve Spojených státech, mluvilo se a o rasismu v České republice. A co zbývá mně? No, filozofovi mně zbývá, řekl jsem si, mluvit o světě. I'm very happy to see that there are so many of you here, in spite of the temperature that was too hot and the weather, the rain that was too hard. And in spite of the fact that Minneapolis is a long way away. So what is it to us over here? What happens way over there? Mám z toho radost, že vás vidím v takovém počtu navzdory počasí. A navzdory tomu, že Minneapolis je tak daleko od nás, co nám je do toho, co se děje až tam? Now, some of us are here because we're Americans. We still live with one foot over there on another continent. We still care what happens over there. We want to help make that country, one of our countries, a better one. Někteří z nás jsme tady proto, že jsme Američané. Žijeme ještě s jednou nohou tam. A není nám jedno, co se děje tam. Chceme, aby jedna z našich zemí byla lepší. There are also some of us who've never lived in the United States, but we know that when the United States changes, the whole world changes. Often for the worse, but once in a while for the better. Jiní z nás jsme nikdy ve Spojených státech nežili, ale víme, že když se mění Spojené státy, mění se celý svět, často k horšímu, ale občas i k lepšímu. But there are still some of us who recognize the fight in the United States as a fight taking place in the entire world. A jsou ještě mezi námi lidé, kteří vidíme současný boj ve Spojených státech jako část většího boje, který se odehrává všude. But what does racism in America matter to Europe? America has become the name for a global embarrassment, while Europe, it seems like Europe is such a nice and pretty term. Proč by se měla Evropa zajímat o rasismus v Americe? Spojené státy se staly mezinárodní ostudou, zatímco Evropa je takové pěkné slovo. When nationalism rears its head, the enlightened opinion of this continent answers with appeals to a transnational Europe. When the demagogues beat their breasts against refugees, we counter with this idea of a welcoming Europe. And it's tempting to take Europe as a symbol of so much that's good in the world. Když povstává nacionalismus, pak pokrokové mínění odkazuje na jeho protiklad jménem Evropa. Když demagogové zvoní na poplach proti uprchlíkům, odpovídáme ideou tolerantní Evropy. Jak je to lákavé dívat se na Evropu jako na symbol tolika dobrých věcí na světě. If only it were so simple. The sad fact is that the idea of Europe was born of racism. Europe was born as an affirmation of cultural superiority in opposition to a supposedly backwards East. Europe came of age as a justification for dominating and enlightening the supposedly uncivilized colonies. Kéž by bylo tak jednoduché. Smutnou skutečností však je, že Evropu zrodil rasismus. Idea Evropy vznikla jako afirmace kulturní nadřízenosti oproti údajně zaostálému východu. Evropa pak dorostla jako idea, která ospravedlnila nadvládu nad údajně necivilizovanými koloniemi. And still though, here in Prague, it would be nice if we can say, but we were never a part of all that. And
I don't deny that I'm rather proud to live in a country that never had any proper colonies, with the arguable exception of a small corner of Ukraine and a necessary footnote about complicated relationship with Slovakia. I am glad to have that history now that I can refer to. V Praze by bylo hezké, kdybychom mohli říct, ale my jsme u toho nikdy nebyli. A já si přiznám, že jsem docela hrdý na to, že bydlím v zemí, která nikdy neměla právě kolonie, přes možnou výjimku podkarpatské Rusy a navzdory složitému vztahu se Slovenskem. Já jsem rád takovou historii mít. Avšak, and yet, when this country declared its allegiance to Europe, it didn't just get to pick out all the good of Europe and leave behind the bad. It took the whole thing. It joined Europe as a whole, as it was and still is, good and bad. So this country, and all of us who've moved to it or been born into it, joined a Europe that has still not shaken off the legacy of colonialism and racism that built it. We've joined a Europe that remains separated in important ways from the world, and remains divided within itself. We can't just say that the world of colonized and colonizers, the world of slavery and enslaved, and everything that's fallen and come out of that, we can't just say that that isn't our world. We are in this world. Když se tato země přihlásila k Evropě, nemohla jen vybrat to dobré a vynechat to zlé. Vstoupila do Evropy jako celku se vším, čím Evropa byla a je. Evropa se ještě nezbavila dědictví kolonialismu a rasismu, ze kterého vznikla. Evropa zůstává do značné míry oddělena od světa a rozdělena uvnitř. A nelze jen tak říct si, že svět kolonizovaných a kolonizátorů, svět potomků otroků a otrokářů není naším světem. My žijeme spolu na tomto světě. But when the idea of Europe became idealized in the 80s and 90s and since then, those who idealized it overlooked this history, and the price of overlooking it, refusing to confront it, has been that this history returns in unwanted ways. While some people invoke the name of Europe to defend tolerance, others have understood Europe's other side, and they defend Europe against non-European, read, non-white immigrants. They see how Europe emerged out of racism, and they want to keep it racially pure, and for some it's precisely in Central and Eastern Europe where the idea of a racially pure Europe can be most enthusiastically defended. They want Europe a product of colonialism, but they want to erase all traces of the colonized. Když disidenti a liberální demokraté východní Evropy idealizovali Evropu, přehlédli tyto dějiny kolonialismu a rasismu. Výsledkem bylo, že dědictví těchto dějin se vrátilo nechtěnými způsoby. Zatímco někteří vidí Evropu jako symbol tolerance, jiní vidí její druhou stranu a snaží se hájit Evropu proti údajně neevropskými, čili nebílým jeho kódu přistěhovalcům. Všimli si, jak Evropa vznikla z rasismu a chtějí, aby rasově čistou zůstala. Chtějí Evropu, produkt kolonialismu, ale vyčištěnou ze stop kolonizovaný. So there's racism everywhere, but that's not the only point I wanted to make. The point is to understand how racism is a part of all the institutions that shape our world, and it's not a pretty shape. Rasismus je všude, ale tento fakt není to, na co jsem se chtěl poukazovat. Chci říct, že rasismus je částí institucí, které formují náš svět, a není to moc hezká forma. There's racism in the everyday interactions of people and police in the streets of Prague, Ostrava, Brno, Olomouc, even if it's not always as visible and not always reported as much as it should be and has come to be in places like Minneapolis, St. Louis and New York. Je rasismus v každodenních interakcích lidí a policistů v ulicích Prahy a Ostravy, Brna, Olomouce, i když bývá méně viditelný než rasismus v Minneapolise, v St. Louis nebo v New Yorku. But there's also institutional racism in the way economies straddle borders, allowing more profit and more consumption to go to some countries, more labor and raw materials to be extracted from others, while immigration and nationality policies determine who stands on which side of this divided world. And on both sides of every border,
These policies determine who is illegal and who is protected by the law, and so who is treated how by the police. Mluvím tedy o institucionálním rasismu hospodářského systému, který překročí státní hranice a dává více zisku některým zemím, těží více pracovní síly a přírodních zdrojů z jiných, zatímco migrační a národnostní politika určí, kdo stojí na které straně rozděleného světa. A na obou stranách každé hranice se rozhoduje, kdo je ilegální a kdo je chráněn zákonem a tím pádem, jak se chová vůči komu policie. So why do we have racist police when nothing is supposedly more essential to liberal democracy than equality before the law? Proč jsou policisté rasističtí, když není nic zásadnějšího než v liberální demokracie, než princip rovnosti před zákonem? A navzdory tomu, že subjektivně mnozí policisté sami se nepovažují za rasisté, nemyslí, že mají předsudky. A přece. The movement against police brutality should have taught us that this is a misunderstanding of the law. The law is an intermediary between people, but if there is no equality between people, then people are not equal before the law. Hnutí proti policejnímu násilí by nás mělo učit, že zákon je špatně chápán jako projev rovnosti. Zákony jsou způsobem zprostředkování vztahu mezi lidmi. Avšak pokud není rovnost mezi lidmi, nebudou si lidé rovní před zákonem. The legal system is supposed to smooth over interactions between people, but if those interactions are part of a system of coercive economic extraction and exploitation of people who are divided by race, ethnicity, and nation, and differentially exploited on this basis, then the law uses violence to ensure that a fundamentally violent system runs smoothly. Právní systém má urovnat vztahy mezi lidmi, ale pokud tyto vztahy jsou součástí ekonomického systému, ve kterém jsou lidé rozděleni rasou a etnicitou a národností, zákon se pak prosazuje násilím, aby zásadně násilný systém hladce fungoval. So the police, in some places more visibly than others, have been given the job of enforcing these racial distinctions, divisions. The movement to change the form of policing is also a movement against the divisions that run through society in the United States, in the Czech Republic, and everywhere. Policie, někde viditelněji, někde méně, má za úkol potvrdit rasistické rozdělování. Hnutí za změnu policie je také hnutím proti tomuto rozdělování ve Spojených státech, v České republice a všude na světě. So far, 2020 has not been a good year. But when we look back, maybe we'll see that this was precisely when things began to turn. The movement for black lives should be everyone's movement. Rok 2020 nebyl dosud dobrým rokem. Ale možná, když se díváme zpět, uvidíme, že bylo právě teď, když se něco začalo obrátit k lepšímu. Hnutí za Black Lives je hnutím všech za všechny. Děkuji.